Dějiny ruského letectva. Mé Rusko s křídly. Tam byla také brzy otevřena první soukromá škola prvního ruského kolegia vzduchoplavby. Tady vidíme prvních 7 absolventů školy. Mezi nimi je i první žena, letec Lidia Zvěreva. Učil ji létat její budoucí manžel Vladimír Slusarenko. Na fotografii vidíme první ruskou létající rodinu. Začala slavná doba ruského letectví. Bylo to šťastné dětství, splnění velkého snu, létat jako ptáci. Letecké dny přilákaly na letiště ohromné množství diváků. Piloti předváděli své umění v různých městech po celém Rusku. Lidé nosili letce na rukou. Piloti se stali miláčky všech žen a dětí. Muži jim záviděli odvahu. Ruské vojenské letectvo se zapojilo do bojové činnosti. V létě roku 1916 Němci začali ze vzduchu bombardovat týl ruské armády a nalétávali vždy několika letouny najednou. Proti bombardérům se velení rozhodlo nasadit 3 letecké oddíly, vyzbrojené rychlými Morany a Newporty. Rozhodnutí bylo přijato pod vedením velkoknížete. 13. září se ruští stíhači utkali se 16 německými bombardéry, letícími směrem na Luck. Ani jeden nepřátelský stroj nedoletěl do cíle. Toto datum lze právem pokládat za den vzniku ruského stíhacího letectva.